Krásné, dobré ráno, vítejte u dalšího vlogu. Dneska je sobota, jsme se dneska pospali. Do 9 a to na nás docela dlouho. Rozvidím, tak. Jsme se dneska pospali, bylo příjemný. My jsme totiž včera byli na večeři, včera jsme šli na randíčko. Byli jsme na véče. Byli jsme na véče v Goldie, pak jsme šli ještě na drink do obýváku a bylo to super, už jsme si fajnový večer a přišli jsme celkem dlouho, takže jsme vyspávali. Řekli jsme si, že prostě pojeme na pořádný rande a dáme si, já jsem teda měla do Goldie, já jsem dostala od bráchy s Nikčou voucher do Goldie, takže jsme si řekli, že ho využijeme. Umíte nahrávovaná a já jedu na nákup. Jedu nakoupit něco na oběd, aby jsme tady měli. Na večeři jdeme k bráchovi s Nikčou, protože Nikča má svátek. Takže ještě koupím nějaký dáreček. A tak něco na zítřek, na neděli, aby jsme tady měli. A asi jsem si říkala, že si rovnou stavím a nakoupím si nějaký propriety na adventní věnec. A nebo to udělám zítra. No, chci si udělat teď adventní věnec. Nevím, jestli třeba zítra se do toho pustím. Náš sobotní rychlooběd, opečený hermelín a opečená dýně. Dostali jsme se domácí dýně od taťky. Neměli jsme nějak chuť na žádný maso, tak jsem k tomu jenom opekla hermelín. A jsem se tady rekonstruují. Obídek za náma, po obědový čil taky za náma. A já si tady jdu teď naklízet a naskladňovat a nafotit a dát na e-shop nový zboží. Ježiče, to mám strašnou radost. Začneme taškama a to nejlepší si necháme nakonec. Takže je znovu naskladněná černá čmeláčí taška. Těch je tam dost. Takže těch jsem udělala nejvíc, protože o ty byl největší zájem, o ty byl větší zájem než o ty barevný, takže černá. Dále je znovu naskladněná v berry barvě, protože ta se taky líbila. Tady ta hezká taková jako pastelová, malinová. Můžu říct, že nosím sama moc ráda. Já tady mám právě tady ty dvě, tu černou a tu berry ještě jakoby s předtíma. Máme té ve skříni, nosím je na nákupy a tady to je super. Kolikrát třeba se mi i jako hodí k tomu outfitu, nebo se mi hodí ke kabelce, mám takovou tuhle kabelku, že vždycky, když jdu s touhle kabelku, tak si beru tady tu tašku. A pak tady mám pro zpestření takovou jako vánoční limitku, nebo prostě jsem se rozhodla objednat je tak jako pár kousků pro fajnšmekry. Červený. Takováhle krásná červená. Ona vypadá víc jako, ona v reálu je taková jako tmavší červená. Na tom foťáku vypadá víc taková jako zářivá, až jako do oranžová. Ona zase tak úplně jako světlá a zářivá není. Ona je taková tmavší červená. Tak, takže tohle to jsou znovu naskladněný, lomeno nově naskladněný tady ty tři barvy. Potom mám znovu naskladněný plánovače a to-do listy, respektive plánovače týdeň na e-shopu byly i teďkon, to-do listy byly vyprodaný, takže ty jsou teďkon znovu naskladněný. V tady tom původním designu, který už je v prodeji přes rok. A kromě toho, tady mám plánovače a to-do listy v novém designu. Moje myšlenka byla taková udělat něco trošinku jako minimalističtějšího, míň růžovýho, něco takového, co by mohlo být jakože i unisex, ale zase jako těch návrhů jsem měla víc. A když to bylo moc takový jako fakt unisex, jenom nějaký úplně minimalistický, tak to jsem prostě zase nebyla já a mně se to nelíbilo. Já prostě pořád potřebuji, aby to, co tam prodávám, bylo něco, co já zbožňuji a budu sama používat, jo. Já prostě tam chci mít věci, které mě se líbí a které já miluju. A dostala jsem takový jako special nápad. Udělat plánovač a to-do list
jako omalovánky. V podstatě tady to je týdenní plánovač, je to moje plány na tento týden, to rozvržení je stejný, to jsem prostě nechala, protože to mě vyhovuje podle ohlasů vám taky, nebo aspoň většině lidí taky, takže zase je to prostě od pondělka do neděle a tady je kolonka na takový jako celotýdenní úkoly. Zase mi ten grafický návrh dělala Magda Konečná, která mi dělala i ty původní. A ty obrázky jsou jakože čtveroročních období. Já jsem chtěla, aby to jako nějakým způsobem symbolizovalo to, že je to jako celoroční, ono takhle jako skoro celoroční, má to 50 listů, ale prostě tady je jakože jaro, je tam čmeláček, ten nesmí chybět, jaro, léto, tady je podzim a tady je zima a Vánoce. A tady je to-do list, kde je jenom vlastně výběr pár těch motivů a tady logo. A mě ten nápad na ty omalovánky napad, protože já, když tady mám ten týdenní plánovač a mám v ruce propisku, tak já často jako si, když třeba nad něčím přemýšlím, anebo když třeba telefonuju, anebo když třeba něco poslouchám, nebo něco a potřebuju jako to, tak potřebuju nějak jako zaměstnat ruce, tak já si jako čmárám. To je taková moje jako klasika, že já si přesně čmárám. Takže já si jako vemu vždycky propisku a třeba propiskou si obtahuju tady ty kytičky, nebo vybarvuju vždycky propiskou tady ten celý týden nápis. A tak jsem si říkala, že prostě tady to je takový jako variabilní plánovač, protože jednak vypadá dobře prostě takhle sám o sobě, je takový jako jednodušší, jak je černobílej, hodí se navíc třeba stolů, že není jako růžový a tak a zároveň kdo bude chtít, tak vlastně kdo bude mít chuť, tak si může to vybarvit vždycky, ten list, nebo si prostě vybarvit jako část, nebo si vždycky vybarovat, já nevím, když je jaro, tak si vybarovat třeba jako tu jarní část, nebo já nevím, prostě každý si ten plánovač může dozdobit tak, jak chce, prostě buď ho nechat černobílej, anebo když bude mít nějakou kreativní náladu, bude se nudit, tak si ten týden prostě nějak vybarví. No a další týden může začít další dílo a tak dále. A tak dále. Takže na to se těším, že až dodělám ten, co tam mám teď, nebo nevím, možná ho na chvíli odložím a načnu si ten, abych si ho jako užila a pak budu dodělávat tam ten, protože jsem z toho taková jako nadšená, jak je to takový jako nový a hezký, tak právě se těším, že si tady do toho stojanu na propisky dám právě jako nějaký pastelky a místo mýho klasického čmárání budu prostě vybarvovat. Mám z toho strašnou radost, hrozně se mi to líbí. Tak jo, mám to tady teď právě jako ve fóliích nandaný. Včera jsme proto jeli do tiskárny, takže to tady mám ve fóliích, takže já si to jdu vybalit, nandat do šuplíku a jdu to nafotit a vystavit na e-shop. Takže touhletou dobou, kdy se díváte na ten vlog, tak už je to určitě v prodeji. Mám radost. Tak. Já jsem oblečená a my vyrážíme k tomu bráchovi na oslavičku. Tady mám dárky pro Nikču. Dala jsem jí tam i ten plánovač a to-do list. Co ty, Kreone? Od koho to je tady ty fleky uslintaný? Kdo mi toho slintal? Tu sukni, co? Prdělo. Já ti dám tenhle svůj. Ten se ti nelíbí, můj. Proč je pro mě házet tohle svůj? 10% se oba stačí. Co to jen natáčíš? Kdo se to pouští? Natočím Honzu. Dobré ráno. Dneska je neděle. My jedeme dneska k Jendovým rodičům na oběd. Volím pohodlný nedělní outfit. Dneska jsem si řekla, že si dám takovej teplákovej den, no make-up den. Jedeme teda k Jendovým rodičům a to se si musím provlíct sundelí, ale nechce se mi to dělat teď. Uděláme se. Vrátíme. Jedeme k Jendovým rodičům na oběd a potom po obědě si jedu k mamce pro nějaký
chvojí a břečťan a tujky a prostě propriety na adventní věnec. Mám bonbon, jo. Za antikolinu, myslím si, že se to zabouli. A chci si dojet do Baumaxu, koupit si nějaký ty věci na ten věnec a dneska večer budu dělat adventní věnec. Ať ho mám na tu příští neděli hezky připravený. A dneska se pustím do výroby adventního věnce. Letos jsem si vymyslela, že si ten adventní věnec udělám do stříbrno-oranžova. Respektive jsem našla takovej hezkou inspiraci na Pinterestu. Jako mně se ten věnec nepodaří asi tak, jako je na Pinterestu, ale strašně se mi líbily v tom ty sušený pomeranče. To jsou v podstatě sušený jako plátky pomerančů a říkala jsem si, že třeba s těma stříbrnýma svíčkama by to mohlo vypadat hezky. A to si musím udělat jako první, protože ty pomeranče, já jsem koukala právě na nějaký návod ještě na Pinterestu na ty sušený pomeranče a v podstatě, co jsem tak vyšpekulovala, tak to budu dělat normálně v troubě. V podstatě na pečící papír se to dá a dělá se to na nízkou teplotu dlouhou dobu. Jakože ono je to tam ve Fahrenheitech, já jsem si to nějak převedla. Trouvu předehřeju na 100 stupňů, uvidíme, pokus. Dělám to poprvé tady to, takže uvidíme, jak to dopadne. Dám to normálně na horký vzduch, dám to na 100 stupňů, kdybych měla pocit, že to začíná být nějaký jako, že to jde moc rychle, tak to třeba stáhnu. A v podstatě jsem si zase na Pinterestu byl nějaký jako článek na sušení těch pomerančů. Já vám když tak ten článek nalinkuju dolů pod video, ale v podstatě se pomeranče nakrájí na plátky, trošku se vysuší kuchyňskou utěrkou, aby se z ní dostalo trošinku tý jako štružu, jakože ne nějak jako vymačkat, ale jenom jakoby trošinku to zkusit vysušit tou kuchyňskou utěrkou, ať se trošičku jako zrychlí ten proces toho sušení, no a dá se to normálně na plech na pečící papír a nějak se to dělá z jedné strany, pak se to otočí a měly by z toho vzniknout takový hezký sušený kolečka. No, ale jak říkám, bude se to dělat třeba 3 hodiny, takže teď jsou 4, takže já počítám, že to teď dám sušit, pak si tady budu dělat ještě něco jiného. Mám nafocený ty plánovače, takže budu teďkon je budu dávat na e-shop a tak prostě nějakou práci tady budu dělat, poklidím a tak, a až budou ty pomeranče hotový, tak se k tomu vrátím a večer budu dělat věnec. Těším se. Doufám, že bude vypadat pěkně. Ty inspirace, co jsem se našla, jsou super. Myslím si, že ta kombinace tý stříbrný a oranžový bude vypadat fakt dobře. Doufám, že bude vypadat dobře. Já jsem tady mluvila o tom, že to vysuším i kuchyňskou utěrkou a zrovna kuchyňské utěrky nemáme. Takže to vysuším ubrouskem. Tak, je 7 hodin, pomeranče už jsem i otočila a ještě nejsou hotový. Já to zvýším na 110. Uvidíme, co to udělá, že by to tomu mohlo trošinku pomoct. Každopádně mi řekla, že potřebuji ještě tak hodinku. Ale přidaná hodnota tady toho je, že nám celý byt nádherně voní po pomerančích. To se tady úplně rozvonilo po celém bytě při tom sušení. Já nevím, já se bojím, že se mi to nepřipeklo. Oni některé kousky jako už začínají být takový. No, třeba už je. Uvidíme, budu to hlídat. Každopádně jdu dělat večeři. Dneska máme k večeři huevos rancheros. Jedna bude dělat dneska v pomalém hrnci přes noc rajskou na zítra. A já jsem si řekla, že udělám dneska huevos. Tak jsem to stála zpátky na 100. Tamhle mi začíná jako jeden tak jako tmavnout blbě, takže jsem to stáhla zpátky na 100. Aby jsem si to nezničila tady po 3 hodinách pečení. Tak na co koukáme teda nakonec? Nevím, bylo tam to 50, nebo tam bylo. Každopádně to, huevos je na stole. Když ten týpek má ti to dříví. Něžné vlny. Tak něžné vlny ty asi pustím kdykoliv.
Nebo je tam na tom HBO to koko, to bylo hezký, to tady má. Mhm. We're taking to the railroad station. Mně je pohádky pro Emu, to bylo jaké hezký. Jo, to jsem mohl tu. Si nepamatuješ? To bude větší nějaký to v Londýně. No. No, to je krásný. A co tamhle tam? Ale to nepůjdu do 4. prosince, takže musíme. No, to musíme. To je krásný. Pomeranče jsou snad hotový. Nevím úplně přesně, jak to má vypadat, ale přijde mi to takový tmavý a zase to nechci úplně spálit. Teď to nechám ještě vychladnout. No a mezi tím jdu dělat ten věnec. Tady mám ten základ. Tady mám ještě z minulého roku, tady ten umělý eukalyptus, to jsem minulý rok používala taky. Mám tady nějaký mašličky, tohle, co jsem koupila v Baumaxu, tak tady mám svíčky a stříbrný, tady ty podložky pod svíčky. Tady mám drátky na upevnění a tady mám veškerý přírodniny, takže to tam jdu nějak prostě navázat. Udělám takový ten zelený základ a potom to budu nějak zdobit. Něco z toho vznikne. No, co říkáš na můj věnec? To není možný, to byla nějaká finta. Jsi prodali nějaký švečkový svíčky, nejde za jeden dlouho? Tak. Bože. Podle mě dobrý. Ale nějak se mi tam nelíbí ta mašle. Ta jde pryč. No, lepší. Je neděle večer. Tohle je stativ? Nevím. Nevím. Je neděle večer, já mám hotový věnec a jdu si lehnout. Zítra mě čeká den, protože jsem teď dala na e-shop ty plánovače a to a už tam skáču objednávky, takže zítra mě bude čekat, kromě stříhání tady toho vlogu, ještě balení zásilek. Takže vlog tady ukončím. Mějte se moc krásně, děkuji, že jste se dívali a vidíme se zase za pár dní u dalšího videa. Čauky!